nás u dalšího video, to bude z FIFA 14, bude to Barcelona versus Manchester City, tak my už to přeskočíme. Tak. Xavi odzbrojil manchesterského hráče Daniela Alves. Překopává. A hned se ukázal první útočník Barcelony, se teď ukazuje. Xavi tam. Neymar myslel na Xaviho. Aguero, velmi dobrý hráč, vykouzl šanci Davidovi Silvovi. David Silva. Kun Aguero. Nassery. Jordi Alba. A to! Tohle byla velmi... Každou jeho nepovedenou střelu doprovází posměšné reakce z tribun. Dalo se to čekat, Míro, přece jen jde o bývalého borce domácích a jejich fanoušci tuhle změnu dresu evidentně nezkousli. Sergio Busquets. Tak, to bylo teda hard se poprvé vyznamenal. Jordi Alba. Messi. Iniesta, Neymar. Tam Messi na levou. Ale bylo to úplně přesně do náručí Harta. Takže se z toho nic, ale pranic nekoná. Tak Aguero teď. Tak to ani neuvěřitelné. Podle mě to byl offside, ne? Ale to už je jedno. Nassery. Střílí gól. Bezprostřední blízkosti branky zareagoval ze všech nejlépe a snadno dopletl míč do sítě. Mohlo to být 1-1, kdyby Sanchez nepokazil tu šanci, kterou mu nabídl Alves. Neymar, hard. A Barcelona tlačí, protože ví, že prohrává na svém hřišti. Počínal mizerně Messi, viděl jsem už i elegantnější zákroky, ale hlavní je, že odvrátil hrozící nebezpečí. Může využít podporu Ciru, míč neudrželi, málo soupeř. Tohle bude komu od branky, míč už se totiž dostal za brankovou čáru.
A dnes úplná špička. A co si teď poradí? Taky si poradil. Sanchez má dnes opravdu blbý den. Takovéhle šance se mají dávat, ale pořád Evan Dzeko si tady dělá blbosti a Xavi ho za to odbrojili Vince Kompanyho. Asi se vrací na Neymara. No tak. Neskusil, co? Xavi. V dresu Barcelony bude jako obvykle nebezpečný Xavi, jehož doménou jsou přesné přihrávky. Prosmítl se mezi obránci jako namazaný mýtlem a postupuje dál. Fantastická šance. Dobrý pokus. Zabránil střelec cesty do brány. Tak, teď si Neymar doslova prošel. Bránu. Pro svůj faul si tedy nevybral ideální místo. Tohle bude nebezpečná stavba. Určitě na soupeře zkusí něco nečekaného. Teď se pomalu posunuje dopředu. Fantastická šance. Tyčka. Jeden prostřed a hbitost nyní zabránili téměř jistému gólu. Perfektní obranná práce. Konec poločasu. Po přestávce se bude začínat za stavu 1-0. Poločas prozatím velmi vyrovnaného duelu. Co říkáš, Petře? Oba týmy předvádějí dobrý fotbal. Šance byly na obou stranách. Jsou ve